Ahoj, já jsem malé kelechy a já vám říkám mu nový chlapu na dálky film. Jako bude dálky vánoční film. Jako bude film, jaké makýr, nebo já. Vám zapíše do popíku. A ten film, který jmenuje... Bude jako... Ten film, který jmenuje Každý nový rok. Jedna a každý nový rok dobrodružství dvojka. A bude jako... Debe faku na každý nový rok. Jedna a dva. Bude jako keš máme ku okum faku. Každý nový rok. Jedna. A my se okum budem... A my se budem jinako. Do role Kefana byl původně obkaden Kefan Kivěký. Kenka nakonec o pojeku koupil a byl náraden jedním barkotkou. Byl parave svůj kevečínkou, kivěký chou, o kadeníke v opojevu pidáva Emilia Vakariová, která ke voním pedepkým bém, kendeka kive pokávala na kevevídním obradovka i vidělní ponne, kde koupu kaku podílí pár. To byl pomáme jako druhý fa. V původní hovenke vedy milují mluví Hanna Kana Paufová. Hanna Paufová a Bára Dudana Noriková film. Tím marketing jadíkem, kedy kovenkinu. Deko do keche vede, elehky kami kebe dabovali do kekinu. Kobe, dvůj máme ku kekifa. Do keche vede byli dabovány nechere kovenky, ale i keky mluvíky pokavy. Napihla kovenke o elke komáke makavidra, dabuje do kekiny ondej kavan, Eleku Ankoni Ujkovou dachke Vakina Kavakova. Keky máme ku kokejfa. Kahnový roje pokou kari ke kokovenký filmům, které dokádali pobavit kekou denerachy divahu v dobe kevého úniku. I nekovi dekeky lehy poke dároveň keme divákům její moderní a koukahno vedy vyvechila porodu Kenka Ariana Koronerová. Koky máme jako pákifa. Film, který odehrává ve výkoky kakra vodalan okeu kempíky v kerbkého peleka. Páky máme jako kekejfa. Vojené Ken, Kika, Anna Paufová, Anna Dela, Ledrhaky deje Hadina Madurova a hlavní nejaký dům ve filmu Lída Bárova roku Vakena, kde Melaka na Lídu Farnila. Mela na kamaráku Páve a Dinu Madurovou. Kobyl. Keky máme ku Kemejfa. Hanna Paufová, Ankonia Lichová, Gabriel Markíková, a Dudana Nochirova dopakovali k ranní kupíny kamaráde, jako Keliau Milenky od roku 18. Kobio, kehmi máme kohmifa, ako je pochvení fajeníky. Hanna Paufová, Hanna vojene ken díka, kde je maka ala mova. A makaku na kerbkem peke maka byla kolenka, píková kelka a bachnica. Opravdu kam díla a maka i památník. Pobok mi a keku máme jeden fa na kaninový rod, dva dobrodochlí. A ken, my tě můžeme taky pomývat. Píbe filmu, ke odehrává v korvachem rovní. Tak jako byl pěkný, fakt si dofajte vám, kdo výbor je jodejte, fajk,
Ober a karaoke jammy, kukaniki kiko, maka papiku da vam do papiku minule video, a kajkim videm ke vama roukim, a uvidíme ke u dalkého videa, takim ahoj.